Jak mám začít? Takže všichni vás vítám u dalšího videa. Dneska to je docela random, hrozný random. Ani nevím, jak to video bude vypadat, tak snad se nebudete moc nudit. Je to takovej spíš vlog divnej, než něco významného. No. Takže jak napovídá už název videa, tak jak víte, co je v názvu, tak to je ve videu. Já si to vůbec nepřipravil, já jsem debil. Ještě než začnu, tak koukněte se na kanál Swaglift, kde jsem byl na jednom tréninku MMA, mám o tom video, kde jsou ještě kluci jako Grznár, Angel a Krasnický, tu já už si pamatuju jejich příjmení. Takže Pavlis, tady ti dělám promo, takže chci nějaký bonusový penízky, jo? No já začnu tím příběhem, jak to je, jo? Mě vždycky, každý den skoro, no jako na 90%, jo, hrajeme večer vlastně nějaký pařky, nebo jsme na TeamSpeaku a bavíme se. A teď jsme řešili Red Dead Redemption, že to vypadá prostě nádherně, že se na to těšíme, a Tomé se jako říká, ty vole, že bych si chtěl koupit PlayStation, koukám nějaký bazáče, ale prostě teď nemám prachy. Ale chtěl bych si ho pořídit, já si říkám, ty mě teď na rozky, by bylo dobrý koupit mu PlayStation a udělat z toho video, to by mohlo dát dost views. Ne, samozřejmě jsem to dělal pro něj, aby měl radost, že jo. Tak jsem psal na PlayStation, jinak díky PlayStationu teda, že rychle odpovídají na Instagramu, to jsem fakt překvapený. A scháněl jsem nějaký kontakt, abych mohl sehnat toho PlayStation zadarmo, což se mi jakoby podařilo, ale nepodařilo se mi dostat odpověď zatím. A ty narosky už měl nějaký 2 týdny zpátky, myslím, takže jsem si řekl, oh, fuck it, já mu ho koupím. Tak jsme jeli do herního světa a dohodl jsem se na nějaký splátkový kalendář, prostě jako díky hernímu světu za to, že mi s tímhle pomohli. Natočili jsme tam nějaký funny video, teď vám to tam hodím jako takový sestřih. Prostě jsme tam měli blbosti a dělali hovadiny, jak je tady normální u nás na tomhle kanálu. Takže se podívejte. It's time to play games. Ty jsi chtěl konzoli zadarmo, jo, teda. Jo. Myslím, že si ji zasloužíš. Já si zasloužím tak granát na ksicht, ale radši bych tu konzoli. Skoro, vidíš, že žádný nemáme vůbec. Takže bohužel není moc z čeho vybírat. OK, no. Tak kterou bys nechtěl? Takže Fortnite, za to by mě poslal do hajzlu. FIFA, ale to je pročko. A Spider-Man, jo? Jako to ani neber do ruky. Forza, strašně, na tady máš ještě. Já chci tohle, prosím. Budete to chtít teda zabalit, nebo si to dáte tady? Já bych to chtěl zabalit, zabalit, prosím. Tak tady máme krásnou dárkovou krabici. S krásnou stužkou. Můžeme přidat takhle náhradní obal, aby měl radost. Takže když to rozbalí, tak si myslím, že bude... Ale jako kdybych mu to dal do obalu té Fifi a pod tím byl ten Spider-Man. Můžeme to zkusit, já si to dám nadspěm do toho. Ooo, krása. Se nám to trhá, ale my mu to krásně obalíme ještě. Takovéhle péči máte jenom v herním světě. Uděláme s tou krásnou bazarovou verzi ještě. To bude vypadat, že to je bazarový. Ještě na to napíšeme, aby mu to došlo. Hra. Počkej, ale teď do Ronaldo nemá vidět ksicht. No vidíš, to je super. Jak znehodnotit konzoli o 4000 na 20 000. Počkej, lepší prank, máme ještě někde rukáv na to na Xboxe. To je odporný, to na to nedám. Ještě jsem teda dostal zadarmo tohle, že jo? Ne, stejně jako tamto. Není jako tamto. Ne, řekněte, že to je zadarmo. Ej, ten si Pero ti to poví. Pery, dám ti ruční, když řekneš, že to je zadarmo. Já jsem si včera vzal, takže podobu. A dva se hodí, jeden na ksicht a druhý na prdel, ne? No tak já jsem velký, já potřebuji dva ručníky. Na prdel. Takže na herním kanále uvidíte unboxing tohodle. Kontrolní otázka, kolik to stojí. Něco kolem 1700 s tím ručníkem. A bez ručníku? Asi 1400 tady, to je samostatné, jak tak. A s hodinama? S hodinama je to samý. A ze vším?
se vším tom, když mi vykouříš, tak máš zdarma. Protože ty jsi se jako dal fakt na uklízení? Ne, ho tady přeházal. Pač si kia manuální čino, co se jde, tak nevidí. Uděláme. Tom, to je náš pre-release sklad. Jsou tady alfa a beta verze posledních letních hitů. Například bohužel od Halloween Hijinxu nevyšla dvojka. Nevím proč, taková docela... To jsem zrovna scháněl, ty vole. A tady třeba jsou úplně nejlepší věci. Battlefield jedničky, no jasný. Když budeme rozdávat na Vánoce. Jo, budeme. To je dobře. Turbo Subs. To jsem scháněl už 5 let, ty vole. Pohoda. Lidi, tyhle ty hry nikde jinde nekoupíte. Protože jak skoupili úplně všechny, co byly na světě. Chtěl jsem si půlku z nich vypálit, protože jich bylo málo. No ale jako Clive Barker z Jericho. To zrovna není takovej shit jak Balpool. Můžu to rozbušit kladivem. Siki se snaží ukradnout herní automat. Bacha, letí letadlo. Tady mají bombony, to jste spokojený tady makat, ne? Podívej, kdyby žrali. Proto je to tak prázdný, jo. Velice. Ne, to jsem právě nežral já, to bys mě zůstřílo nevěděl. No, Barry chtěl přidat, podle mě. Poděkujte panu šéfovi. To je soukromý stež. To je tvoje. Ne, já nemůžu, teď víš, že já mu mluvu. A nekoupil jsi žádnou. Mimochodem, milí diváci, nekoupil jsem si žádnou kolektorku. A už mám našetřeno polovinu z částky, kterou potřebuji na cestu na E3, milí diváci. Takže Perry dostane kameru, až pojede na E3. Nepojedeš takovou, ne? To já nebudu moc. Já bych to musel platit dvakrát. Jak jo, ty jsi měla říct, ne, já tě pustím samotnýho. Ne. Nebo já bych ho Flow Edges ohlídal. K tomu se dá připojit VR-ko. Co bys si doporučil? Ty nic nehraješ, viď? Ne. Tak co tady děláš? A ještě jsme dostali šátek. Děkuju, Perry. Uvážeš mi ho. Nedávám mi tu pusinu. A v tomhle budu hrát Red Dead Redemption. Třeba dej mi ještě, nesmůžeš. Já ho dám Tomášovi, jakože dostane šátek jenom. Děkuju. A co ještě můžu dostat pro mě bombonu? Křížaly. Dát z poštu. Tak si to musíš dát přes nos. Jo, takhle tam půjdu. Jak ne? Bandita. OK, takže Playsta už máme. Vzal jsem mu ten novej se Spider-Manem, jak jste mohli vidět. Vyšlo to nějak na 7,5, myslím. Jinak neberte ty keci, co jsme tam měli na Xbox, prostě nějak vážně. Já si to dělám většinou srandu. Ty konzole jsou na tom prostě skoro stejně a záleží jenom, jaký tituly chcete hrát, jo. Takže jako u koupy konzole se držte toho, jaký chcete hrát exkluzivity. A u mě prostě jednoznačně vyhrávají PlayStationové exkluzivity. Teď už dostat jenom k majiteli toho PlayStationa. To je ještě vtipný, Tomáš je teď nachcípanej. Takže jsem se mu pořádně ani nemohl dovolat, takže jsem to musel řešit s jeho, jsem chtěl říct, přítelkyně, oni jsou ženatý vlastně. My jsme jeli totiž na víkend k našim, tak jsem to chtěl vyřešit takhle narychlo, že se tam jenom stavíme a já mu hodím toho Playsta prostě na otočku. Tak jedeme za Tomem. I s rodičema tam jedem, jako debil. Psi útočej. Ahoj Danny. Ahoj buddy. Čau. Marode. Marot, jo. Kde jsi byl 2 dny? Ten stůl, mami, to dělal Tom. To kecáš. Ne, to dělal Tom jiný. To je šikovné. Čekaj, dám ti. Ty pá, dobře. Jo, cenu. Co to je, proba? No tak teď už jsme vždy, tak příště se musíme do bytu. Ještě něco dobře. Tady šátek na rytec, Tome. Protože když to... Prdele! Tady máš dárek, píčo. To je použitý, ty smradem se. Ten se bazar, to nechci s tím si padit.
Díky, to vypadá fejkově teď. To je fejkově. Díky, to není bazár. To vypadá teď. Počkej, kamery, že stál, kámo. No, ty jsi blázen, že jo? Tak jo, no. Je to aspoň proučko. Zas tak rád tě nemám, vole. Tak tam napsal bazar, jo? Tohle je, jodí, to je fejkovej bazar. To je co, já prosím. To dali fejkovej bazar. A on úplně, to je bazar, vole. Počkej, to je fakt jo. Já jsem tam dal tu fifu a myslím, že to tě nasere víc, než to, že to je bazar. To tam zabalil do toho fakt, do fejkou, do bazaru. Ano, to máš i k Vánocům, to ne. I k dalším narozeninám do budoucnosti, tak do 30. Amerika Pride, to bude jak kdybych mu řekl, že máme miminko. Já si nemyslím, ale chci miminko už jen. Musíme točit furt, až mám peníze z toho videa. Jo. Ale babi, víš, tomu. Táta má tmavý vlasy, protože... A že si toho všim jenom ty a ještě jenom Irena, jinak nikdo. No protože máš bílý normálně, jak to. No, ale on si toho... Nikdo nevšim. Jsou volby, tak máš kňoura, viď? No. A potom, až vyhraje, tak si oholí ten zbytek, aby mi tu čárku. Takhle to oholím a půjdu tam. Takže volby, tátu zavolíme křížkem, jo? Jo. To dobrý. Jsi nikdy... Ne, tam už neškrtej do prdele. Jednoho škrtni ještě tady jinde, abych já vypad. Ani hovno. Já ho zabiju. Tiskař, ne důchodce. Co chceš slyšet ode mě? Tak proč volit pana Brunera? Já jsem neřekl, abys mě volil. Protože má krásně zbarvený fous. Nitrnici si dáme, je dobrá. A k tomu trošku rakoviny. Kamerem mami teď. Tu se namalovat trochu. Nesmrdíš mami, neboj. A teď jdem domů a táta si jde koupit telefon. Dotykový telefon, jeden z malo důchodců, který bude mít dotykový telefon. Hele, hasiči starý, ty vole. Hasiči starý. Vypadám jak Joey z Mafieze. To nevyhazujem. Čo, to škoda. Dáme tam PUBG Mobile, ne? My tam máme ještě tu. A je to! Tánem Fortnite? Ne, tu jsem rád, duša mě zabije. No, to je vlastně všechno. To je takový... Random vlog jsem říkal prostě, najednou z předání playstů jsem skočil na to, že jedem sem a táta si jde koupit mobil. Jako, druhý den mi pak volali, že neví jak přijímat hovory s tím, tam volecmi, že na to kliká, na to zelí tlačítko a nejde to a říkám, to musíš swipenout. A teď zase, že mu to jde klikat a potom zase, že vlastně musí swipeovat, takže jako možná se s tím naučí, ale Mahjong tam má a tomu stačí k radosti, viď tati. Proč tam mi furt kouká, že to úplně znervozňu je. A to je vlastně všechno k tomuhle videu, doufám, že jste se nenudili, jak říkám. PUBG se finišuje, i kdybych teď neměl ještě jednu zakázku, tak už je možná i hotový. A snažím se udělat co nejdřív, protože ty efekty dělat v jednom prostě není sranda. Příští video bych chtěl si popovídat o tom, jak dělám ty efekty, pokud máte zájem o tom. Kdo ví, co bude příští video, ale mělo by to být asi tohle. Pak ještě nesmím zapomenout na ty kolektorky, co furt slibuju, že udělám, a na ty PC hry, jenže já vždycky řeknu, mohl bych to natočit a pak si řeknu, ty vole, to budu točit tak 2 hodiny a pak to budu tak 10 hodin stříhat, protože tam to trvalo hrozně dlouho, když to bylo jenom ukázka videoher z konzole. OK, tak tohle je všechno k tomu videu, byl to takový random vlog, jak říkám, takže... Yeah, that's all. Ještě jsem teda zapomněl, díky moc hernímu světu, protože bez nich by tohle nebylo možné, takže díky, že mi pomohli a že jsou tak v pohodě. Mua. Ale kdybys mi koupil auto takhle, tak by to taky měla sledovat. Cože?